Jo, ok, tak kluci. Cože? I kluci, jo. Ondra, podívej se na mě. Ondra to kazí. Náhodou, ale slušně, tady není to ani poznat. No, takže takhle to bude. A teď tohle. No právě, že to není poznat, potřebuješ ještě. Ty jsi hrozná! Ondro. Já jsem se přijde. To máš totiž čísek. No to je hra! Jo, ono se nehraje. Jo, už jo, já jsem fakt kráva, tyjo. Co tu po... Přebíhá si z jedné strany na je na pravé straně. Už to jede. No, Ježíši, to si měl dát gola. Ten je vymatlanej. Co tu po... Co tu po... Tady jsi mrtvá! Už. Hraběnko je mrtvá! Hraběnko je mrtvá! Kačko. Uklízet svý potřeby za 1000 korun. To je... Kačko, uklízet svý potřeby. Uklízet svý vozy. To jsem... Ne, to je úžasná cena. Kačka je mrtvá. Cože? Jak se to stalo? Ne, pojďte se podívat. Kdy to mám přelítnout? To tam můžeme mluvit, a to se pak bude tápovat. Jo. Hele, já jsem myslela, že nejdřív ta služebná uspává to dítě. Scéna 17, Hra Klapka poprvé. Počkej tady. Tak nic, no. All the time. Potřeboval tady někdo klapku? Hořící pokoj poprvé! To ti mám pochválit za to, že mi to... Už hoří! Hoří!